řeknu, že je unavený. Jo, co tady dělal ráno, hryzal uchytky od kuchyně. A hrozně to bavilo. No. Dneska jednou málem spadl ze schodů a pak si dal jednou málem poličkou do oka, že? No, Krištofe. Po schodoch, A Kuba šel po schodě. dneska poprvé do školy. Říkal, že sedí s jednou kamarádkou. Ze školky. Pojď sem, pojď. No, teda ty budeš unavený dneska. Táto mrkni na mě. A jde. No, pojď do kamaráde, ale tam už je hotový. Už je.